a přilehlé části lodě. Je tady dobře patrné románské oko ve věži, o to nám také samozřejmě Franta něco řekne. A obloukový portál původního vstupu románského, který vidíme v názvu tady v tom oblouku zazděném. A samozřejmě opět kvádříkové románské zdivo, kde nám František potom řekl, jak se dokáže, jak se pozná takové kvádříkové zdivo, určitě třeba od později třeba středověkého nebo gotického zdiva. Tak, jenom ještě řeknu ještě jednu věc. Kostel mohl být ve své době hlavním kostelem pro široké okolí, mimo samozřejmě Deštno a zřejmě i Dubou, kde stály, je pravděpodobné, že v té době kolem poloviny 13. století už také mohly stát různé románské kostely a mohl být umístěn poblíž křižovatky zemských stezek Mělník, Česká Lípa a Litoměřice, Mladá Boleslav. Ty jste to věděli všechno a to... Že neřekni nic. Ale dlouho, Rigal. Já vám můžu povyprávět jenom příběh tohohle kostela, tak jak jsme na něj přišli, byla to náhoda. Měli jsme, já dal na památkovém ústavu tehdy, přijížděli jsme tady, zastavili jsme se, šli jsme se sem podívat a najednou jsme objevili tohleto opadlou maltu a tak jsme na to tak koukali. A když půjdeme blíž a kouknete se na to i vy, tak hlavně tady je ještě starší. Tak si všimněte, jak jsou tady strašně slaboulinký spáry, ty ložní. A dokonce ty kvádry jsou přitesávaný i na téhle straně. A tohle jsou typické zraky románského zdiva. Kdyby to bylo zdivo gotický, tak by to sice bylo ještě možný, že by tady, protože jsme vlastně na portále, takže ten portál měl takhle poskládaný kameny. Ale tady už by začaly být obyčejné lomové šutry. Lomový pískovec nikoliv tedy v podobě nějakých kvádrů, ale v takové té podobě velice hrubé. A rozhodně by to nebylo upravované. Tady na některých místech, tamhle třeba nahoře je vidět, ono to opadává, ale tadyhle je vidět, že i ty spáry jsou byly pečlivě vyspárované. Tohle je zase ukázka docela hezká románského portálku, který byl, když se podíváme sem, tak byl ústupkový. To znamená, tady byl ústupek, pokračovalo to dál a možná v síle té zdi je další ústupek, ale to už nevíme. Tohle jsme si potom vysekali. Aby člověk se musí nějak dovědět ty věci, jo. A je to teda architektura, která... A to je důležité. My jsme, a to neuvidíte, vevnitř prováděli archeologický výzkum a odkryli jsme tam zhruba někdy za tou kapní eurou nastupuje půdoryse, tady je teda teď, na druhé straně to nebylo jasný, ale zdá se, že tam zeď není, teď jsme se tam bývali, že ona nevypadá to, že by tam bylo románský zdivo. Nicméně teda základy jsou asi románské a někde za tím okapem uskakuje presbytář, který je půlkruhový a ten se nám podařilo odkryt. Čím jsme měli velikou radost, takže máme vlastně půdor z celého kostela, chycený. Nějak úplně mizí, zachází pryč, nevíme kam, ale důležité je, že vlastně tohle to se dostává potom do majetku Bertů z Dubé, všecko, a je to jedno ohromné panství, které potom má teda úplně jiné peripety, asi tímhle tím už
se nějak nepočítal. A zřejmě teda dokonce nějak gotiky, nebo baroka vlastně spíš, dokonce baroka to zřejmě sloužilo jako románský kostelík a pak to bylo přestavěno a udělaný z toho tento klasicistní. Velice pečlivě opracovaných pískovcových kvádrů. Tady na té straně to je taky docela dobře vidět. A nahoře je krásné románské okénko, které je zase tedy typickou ukázkou toho pozdně románského slohu. Ono to vypadá, že tam je kruhový oblouk. Je to, on tam je teda skutečně, ale není to podkládané stavebně. Je to kvádr, který byl do půl kruhu protesán, takže je to vlastně architrálový systém, to znamená dvě čtyřslé stojiny a přesně ležící kámen. A ten kámen je protesán do toho půl kruhu. Jo, je to vidět. Oni už nebyli schopní, nebo nepatlali se s tím a nedělali tak kvalitně, jako by se to dělalo, dejme tomu v tom 12. století. Už je to takový lajdácký, ale aby dosáhli toho efektu těch kvádrů, tak si je malovali do té spárové malty. Jo? Takže tady to vidíte, tam je to taky vidět nahoře. Tadyhle je taky linka předejšovaná, tady taky. Jsou toho kousky, pochopitelně, protože se opadává, že jo, jako podívali a viděli jsme nějaký dva nebo tři lidi, jak tady stáli. Jsme se taky šli podívat, co tady jako je zajímá. A přišli jsme a jako nějaký pán tady vytrávil spousty mouder a všechno to věděl, jsme si říkali, že to je zajímavý. Tak jsme se na něco zeptali, já už nevím ani na co, a on říkal, no, mě Gabriel říkal, že... A teď jako se rozvyprávil, co jsem mu říkal. A já jsem říkal, a vy ho znáte? A já teda napětím, že teda jako vidí někoho, kdo zná Gabriela. On říkal, no jasně, my jsme znali, jsme kamarádi. Já stál 2 metry, to je daleko, takhle blíž ještě takhle od něj. Civilizace a osídlení a dále již v podstatě směrem na Českou Lípu postupně začínalo vlastně se vytvářet pohraniční královský host. To znamená, tady byla určitá pomyslná čára, nevím tomu třeba, co to bylo. Takže dnešní přednáška je s Františkem Gabrielem tady o kostele svatého Michala v Drchlavě. A ještě bude následovat druhá část, která se bude odehrávat na zřícenině nebo na místě, na němž stával Drchlavský hrad v Řísek.